Servus lidi, mé jméno je Ludestrup a vítám vás u dalšího sektora ze série Podzemí. Já jsem tady vykopal, no tohle navíc, vykopal menší prostor a chtěl bych se dneska podívat na zásadní věc, a to je tohle, procesor, plus bych chtěl elektromotor a baterky. Baterky, ne, rám. Jo? Tady ty tři věci uvidíme, jak toho stihnem. Když něco nestihnem, no tak se to podíváme v dalším díle. Plus ještě něco k tomu navíc určitě, že jo? To je jasný. No, baterky máme napravo. Teda napravo, nalevo. Uděláme jednu, druhou. Sem a sem. Tak, oni procesory... já to asi budu dovážet, nebo dovážet. Dotáhnu sem ty obvody oboje, nebudu je vyrábět, jako jsem je vyráběl. Určitě se to potřebovat nebudu. Až na to, že... A je to. Problém nakonec se vyřešil sám. To jsem nečekal, že to bude ještě tak rychlý. Ale jo, proč ne? No, je to. Super, to bude docela rychlý. Akorát, že teda asi obvody to nebudou stěhat zraný, no. Protože ty nemám ještě vylepšený. Vůbec vylepšený. To nevadí. Hlavně nemám kyselinu. Tenhle sloup já asi budu muset dát stejně úplně pryč. Protože tady natáhnu trubku. Dobrá, mám rozvodnu? Mám rozvodnu. A musel být uran, jo? Jo, takhle to pokryje celý. Výborně. Tak a teď... to dá pryč. To dávat pryč ani nemusím. Kde mám ten? Potřebuji trubky. Ty ještě asi nevyrábím, ty. To je blbý. Nevadí. Kyselina teče tady? Jo. Takže bych ji potřeboval. Sem. Sem. A tady ta půjde teda tady. Jo. Obejdeme tunel? Jo. Hodíme si zpátky jedničku, rychlost. Já těžím na dvojku, aby to trochu uprašovalo, protože jinak bych taky mohl těžit roky. A je to v téhle vejšce, jo. Takže tady, sem, no tady dám klasiku a ještě jeden podzemáček. Ej, já už to vidím, tamhle. A! Fabrika jede, super, já nemám ty, jo. Mám u sebe teda uran, protože dole mám plnou bednu. Teda plný dvě bedny dokonce. Jo, tam je uran plný. Takže čekám, až se nějaký sdělá. A konečně se doufám dostanu do fáze, kdy se bude sdělávat. Nebo kdy mi nabíde 40 uranu. Jo, ty 35. A konečně budu moc začít obohacovat. Če, ty to smíčky mám fakt hodně. Bo hodně. No, oproti té pětce opravdu hodně. Ale jinak to docela jde, no. Tak, a teď. Jsem chtěl motory. Kolik dáme? Dáme 4 zatím. Stejně nemám mazivo ještě vůbec, takže... tak, tohle dám... ne, tohle dám pryč nemusím. Dám to krát takhle. Tady, tady. No, když to vytáhnu směrem sem, tak tady budu mít, jo, to by mohlo jít, to by mohlo jít, jsem podzemní, podzemní, no někudy z města, to pak vyřeším, to je na, do budoucna, a tady teda poteče pás,
který mi bude dodávat, co potřebuju, obvod a motor. Mhm, jo. Tak obvod bude jednoduchý. Ten je tady. Ty pojď pryč. Sem. Jo, dobře. Mám, výborně. Aspoň něco mám. Tak. Tady bude teda obvod a na tu druhou stranu potřebuji motor. A já vyrábím někde motory, že jo? Už mě. Jo, tady vyrábím motory. Ty mají samostatný pás. A potřebuju to do fabriky akorát, jo? Ty dojdíš sem a ty si to hned vemeš. Dobře. Akorát tebe musím přesunout sem. Aby si byl zároveň a tebe musím taky a tebe musím taky. Jo, aby to bylo prostě, aby si to hned položil a hned to vzal, jo. Ale to, co bude navíc, tak pojede do světa. Ještě ubourám. Spadne to. Nespadne, dobrý. No a motory vycházejí až sem. Jo, to by mohlo jít. To by mohlo jít. Došanete sem, došanete. Dobrý. Dobrý. To jsem nečekal. Tak, tady takhle těkně zakopem. Nádra. Tenhle sloup teda přesunem. A tady napojíme. Výborně. Zatím to jde úplně jak hodinky. Sakra. Nahrávám. Jo, nahrávám, je to dobrý. To mě nasralo. Tak, obvody jsou tady. Neodjížděj. Dobrý. Co mám v obchodě? 30 level, jo? To asi budu. Jo, tady je napsaný, jaký jsem level. 29. A, to řeknu ne. 851 tisíc. A potřebuji kolik? 897 tisíc. Jo. Mě fascinuje, jak tady je železná tyč, ne? Level 100. To nevím, proč tady jako je. Tady jde pěkný, no, sotely, ten je dobrý. A tohle bude dobrý, no. O, ale. To je ještě daleko. Já každou chvíli umírám, jo? A tady 63 tisíc jsem vytěžil, jo? 381 kolapsů jeskyně, jo, pozitivní. Takže takhle a takhle. Sem já sloupat nemůžu. Což mi jako moc netěší, ale to nevadí. A jelikož tady ta blbá rozvodná. Jo, Dušan, super, no už jsem se lek. Co to by se stalo? Jo, ty seš, máš plno. A nemám obvody. To se dalo čekat. Jo, chybí mi jenom to mazivo. Ale to mazivo já vyřeším. To je prostě zase ropa, že jo. A metrák trube, který vlastně ani nemám, takže to teď fakt řešit nebudu. Ale funguje to. Já tam u sebe pár jich mám, ale nepotřebuji zatím. Jo, a tady teda potečou, řekněme. No, klidně sem, tady může být i pás, jo. To vůbec ničemu nevadí. No. Chci nabít rychle. 10 sekund. A ty? 20 sekund. Určitě elektromotory budu potřebovat ještě k sobě, pro sebe. Potom na výrobu sila a tedy, jo. Známe to. A teď ten rám teda. Tak rám potřebuji 4 ingredience a to je všechno. Nechám tady mezeru. Dělám 4. To zase mi, to mě ty montovny vyšly úplně přesně. To je pěkný, nečekal. Tohle vychází úplně na prd, ale. Nevadí. Ještě posunu sem. Tebe posunu sem. Tu dělám i tady a tady. Jo, to drží. To se divím teda opravdě, ale... Tak, ty pojď sem. Výborně. No.
Proč tady? Tady to asi nedošáhneš. Nedošáhneš. To nevadí, to vyřešíme úplně jinak. Tak. Ha. Tebe mám strach podříznout. A tady to teda pošlu tady. A s tímhle vyjedu sem. Tak. Teď bude tohleto. Jo. Si udělám takhle servisní tunel. A takhle. Jo. Tohle by to mělo vydržet. A tady to taky, tady musí být. Tady může být ten. Co tam potřebuju vlastně? Nech mě. Přestaň ho odvážet. Obvod. Motor mám, potřebuji obvod. Obvod je tady. A nebo by mohl být tady. Když to chce i ocel. Tím pádem, ocel dám tady. Ty pojď sem. Ty zmiz. Ty pojď nahoru. Tak. To je druhá věc. Baterky a ten obvod teda. OK. No tady to vychází úplně na dvě věci. Jo. To je prostě vidět. Jo. Dej mi rozdělovač. Rozdělovač. Tady. Jasně. Tak. Je fasci, jak si to musí být přesně do toho sloupu, ne? Nemám. Kde to je? Tady. Mňam, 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 mňam. Vyrobím si kolik? Vyrobím si dva. Tak. Dobrý. Proči pošoupnu. Teď je otázka. No určitě musím tady to dát pryč. Protože jeden bude tady. Bude ten kratší a tady bude teda ten delší. I kvůli tomu, že tady je ten žlutý podzemní pás, jo? Tak červený se na to nenapojí, tak hlavně pak až třeba bych tady zlepšoval, tak se nesmím seknout. Jinak bych měl asi katastrofu menší. No a poslední jsou baterky. A baterky se vyrábí tady. Dáme se ohle, holky. Holky jedny ušatý. Takže takhle. Samozřejmě rozdělovač. Bez něj by to nešlo. Tak. Podzemní. Podzemní. To vyšlo úplně nádherně. Přestaň mě furt vozit. Tak baterčičky. Trochu oběhneme situaci. No. Výborně. No a baterky jsou hotové. Dáme tomu nějakou šťávu. Bez tí to pěkně nepůjde. Dělej. Dej mi sloup. Dej mi sloup. Ha. Adra. No jo. Já jsem opravdu spokojen. To, co jsem chtěl, to mám. To je úplně nádra, lidi. Úplně nádra. Samozřejmě, já si tu fabriku rozšířím, že nahoru. Ale... teď to vlastně nepotřebuju. Já potřebuju trubky. Ne. Mňam, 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 mňam. O, železo nějaký mám. Udělám tohle. Jo, vyrobím si pár trubiček. No, no kdybych si zaběhl nakonec, tyhle, tak tam máš celou bednu toho. Když to by bylo moc jednoduchý, veď. Je mi to jasný. Dobrá, uděláme upgrade. Ať se kraftí trochu rychlejš, ať se někam pohnem. A ten dá na to mazivo ještě. Nějakou chemičku. Nemám. Já nemám chemičku. No, když už tam dolů jdeme, pus mě. Pus mě. Tady běhat ve dvojice rychlosti je za trest. Fakt, že za trest. Jak jsme na tom? To tady plný. Tady taky, ale. Tady to teda bylo míň plný, ale. Tady máš dřevo, to nepotřebuju. Nechám tady i moduly. Tak, a dej mi tohle. Dobrý. Když už tam jdu, tak tam mám aspoň nějakou zásobu, že? Dobrá, běžím tudy. Tady šikanuje, tak běžím tudy. Tady další servis.
Jo, tady jsem odbočil špatně. Tak, a jsem tu. Dobrý den. Co kyselina? Plná, ta je bez nádrže teda. Železo tady očividně ještě je. Já tady teda doplňuji manuálně, no. Tak ono to se tak tolik nesežere. Tady je ještě ten kámen, jo. Nevadí. Jak jsme na tom? Prázdná bedna. Doplníme. Jo, tak to je dobrý. Tak co? 7, 13, 17, 20. Jsem v půlce. Jsem v půlce. To je hnus. Fakt, že jo. Jo. Jdeš pryč? Já to viděl, jak to naběhlo. Jo, ty už ukládají, dobrý. A teď. Ten je tady. No tady si nikam nehnu dál. Tady je to narvaný všechno. Mám tady vůbec nějaký servis ještě volný? Díky se nám předplatná. Ropa taky. Ropa vede tudy. Jo, tam vlastně se těží. A já bych tu klidně mohl věc. To by šlo tady vedle ropěc. Jo, jo, jo. Počkat, dáme tohle. Tak. To by mohli klidně sem. Teď uděláme dírku. No, tu bude další servisní vchod, no. Nějak ty suroviny do toho města potřebuji dostat, že jo? Jo, jo, děkuju, bedno. Nech to. Tohle to ještě vrátím. Vím, jak to tady padá. No, a řekněme, že tudy byš povede to mazivo. Jo? Mám jednu trubku. Jednu. Nevadí. Jo, sem. Ty to přebrodíš sem, to je dobrý. Tak tebe si půjčíme. Zavřem. Hele, už se vyrábí i obyčejné trubky, super. Ta bedna tam je pěkně zákeřná, popravdě. Tak. Dobrá. Děláme takhle, to si jak nedá. A teď. Potřebuji těžký olej. Ten se hleduje tady do rafinérií. Jo. Už na to, že tady je problém s tímhle. Mám toho moč. No, něco se vyrobí, no. Nějaká droboť se vyrobí. Teď je otázka, kam to postavit. Co to potřebuje? Mazivo potřebuje, pokud se nepletu, jenom těžký olej. Že? No jo. Ten vede tudy, ale tady je problém, že mi to sežerou. Oni mi to spapají. Dobře. Děláme to trošku jinak. Sem. A sem. Tady je ropný plyn, ten mi tu vůbec teda nevadí. A já to potřebuji postavit. Jo. Tady. Tady to je pěkně debilní. Tady ten kámen. Seru na něj. Kašu na něj, proč to tady nějak nic nepostavím. Tak. Co prout? Samozřejmě tady ani není. Tak co? Máte furt vodu jako jo. Jo, už začíná slábnout. Už je tam nějaká je. Jo. Už kolabovává. Hej, můžete to nechat? Oni to časem naplní. Takže. Trubka. Tady. Jasně. Ty mě určitě nepustíš, veď, to je úplně jasný. Já vás pak přesunu někam, takhle to nepůjde. Takhle to prostě nepůjde. Jo, ale teď je otázka, kde je ten... Tady. Podél uhlí by to
Jo, podle uhlí by to mohlo jít. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Jo, tohle mi nepřekáží. Tohle to sem, výborně. Že jenom kvůli tomu sloupu tady dělám pod zemákem, výborně. Kam až mi to vede? To je někam nahoru. Jo, tady. No, řekněme, že půjdeš sem, jo. Tady přes tohle, tudy, a jo, to půjde, to půjde, to půjde, to půjde. Tady přestanou furt šikanovat. To se mi dám? Nedám. Takže tady. Tu máme času. Ty vole. To zvládnu. Zvládnu to, zvládnu. Sem. Ne. Tohle jsem dát nemůžu, protože to tady spadne. Lepší. Mnohem lepší. A kde jsem? Ty vole, obody teprve. Ježišmarja. Tak pojď. Tady. Tak, a tady tam bude další. Těch balvanů jsem odkoupal najednou, jo. No ty vole. A jo, ale tady místo je, super. Kde jsem? Musím jako až tady to dotáhnout, jo. Dobrý, nespadlo to. Taky to nespadlo, Ne, proč? Takový kousek, o jedno to nevyšlo. Nevadí. Jde to prdele. Tady trochu to vystužíme. To je zase blokáda akorát pro mě. Počkat, ta trubka vede, jo, ta trubka vede tady. No ne, ne. Ne, ne. Tak takhle jsem tady nečekal, jak to vyšlo nádherně. Super. To je skákaj na černý, koukám, očividně. Ale tohle se mi líbí, tohle vyšlo fakt dobře. Počkej, to není žádný mazivo. Nějak si těžkej, olej. Já budu muset probrat ten ropný plyn nějak. Či takhle to nepůjde. Prostě nemám. Nemám prostě, nemám. Bez servisu tady. No tak tady teda vybudu další tunel. Tady. Tady jo. Vybuduju další tunel. Který prostě bude... Já myslím, že přestává chodit. Možnost. Možnost chození nula. Tak co? Aha. Tohle je plný a tohle ještě není. Jasně. No nic no. Musíš mě, děkuju. Tady jsou ty nádrže. Já to nechci bourat právě, že. Kyselina no. Kudy vedeš? Tudy, tudy. Dáme na roh, jo. Dobře. Jedna, dva, tři. To je nějaký posraný uran. Tak. Tady, tady, tady a tady. Mám nádrž, já mám nádrží. Nech to. Tak. Jakou kyselinu, tady dáme teda do skladu. Že to je spotřeba sejra tady, že jo? Dobře, machírek tady slabý. To trochu osvěžíme, výborně. Tady máš všechno železo. Že jsem fakt nebudu táhnout pláty. To už by mě asi odvezlo. Jak jsme na tom? Ty vole, furt to nevyrábí ještě. Jo, tady je poslední výroba. A dost. Co teď? To prostě nic nenateče. Jo, nateče, jo, jo. Vyrobilo to. Tady vidím hovno. Jo. No nic, tak já budu muset upravit ještě ropu, no. Zvednout trošičku výrobu. A opravit spouštění toho. Protože takhle se to nedá. A možná vylepšit i...
těžbu. Nebo těžbu, výrobu. Tak co? Dobrý, první rám se vyrábí. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Stihli jsme toho docela poměrně dost. Doufám teda. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak se mějte a ahoj.